Tak jo, ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu. Takže mám tu teďka řešení tady tohle menšího problémečku. Takže, ježišmarja, zase to nejde. Tady to stavění teďka se trošku vymklo, protože jsem zaprvé dal... Jak to, že nejde umístit? Jo, protože je tam ta... Jsem to tady teďka trošku poňahňal. Takže je to teďka trošku popletené. Jsem se tady teďka několikrát popletl. Takže, teď to konečně pošlape. Jo, tahle nejde umístit. Ta je moc. Tak tuhle. Tu s těma balonkama ta vypadá dobře. Akorát, že je bílá, to je hnus, ta bílá barva. Tak tu dám tuhle. To vypadá dobře. Jo, to vypadá dobře. Tak jo, mám to. Takže, teď to umístím tady tohle. Tak. 1, 2, 3, 4. Tak. Kůž. Teď jsem to překlikl. Takže doprostřed tady tuhle. Ale ne. Kurňa, já to chci dát doprost. Co to? Co to zase je? Další aktualizace a nějak se to seká. Nech se to vlézt tam, kam má. No, tak a je to. Takže. Jo, akorát, že já jsem to měl posunout. No to je, to už je jedno, no. Zahradu budu dělat někdy příště. Takže, máme kuchyň, máme pokoj pro hosty, máme koupelnu, garáž ještě není hotová, takže teďka tady ta hlavní místnost. Takže, potřebuju postel. Postel. Tady tuhle postel, akorát v červené barvě. Výborně. Červená barva. Červené stolky. Tak. Teď, jelikož je to pracovna na půl, tak potřebuju zase červené stolky. Takže jeden červený stolek. Druhý červený stolek. Není ta židla i v červené? Je v červené, výborně. Nepotřebuji dvě židle, tak ničemu. Jo, tady chci umístit ten stůl. Kde je ten malý stůl? Jo, tady je. Herní stolek, umístit sem. Výborně. Teď potřebuji knihovničku. No, knihovnička tady není, tak to umístím tady tenhle ten stůl. Takže, kde to je? Jo, tady jsou. 1, 2. Teď tu umístíme normální světlo. To kulaté je asi tak nejpěknější. Aha, to je pěkné. S tady těma. To vypadá fakt dobře. Tak, teď knihovnu. Takže. Nejlepší byla ta prosklená, ale tu si nemůžu koupit, protože tato musí být nějaká úroveň. Takže tu umístím tuhle knihovnu. A teď tu umístím ty komody. Tady by mohla být, tady ta vysoká jak je, tak škoda, že není roztáhlá přes ty dvě políčka, aby vypadala pěkně. Protože k ní, když se dávají tady ty menší, tak to pak vypadá trošku divně. Takže jedna. Jak to, že tahle nemá svoji velkou sestřičku? To je taky na prd. Tak teď mě odnám z druhé strany takhle. Tak. To je tohle. Tak, teď počítač zase.
Jo, jsem chtěl do té... Ne, počkat, když chcu... Počítač. Já zase nevím, kde jsou zase. Takže, počítač umístím. Koberec umístím. Jo, koberec... Nedal jsem koberce do koupelny. Tady jsem nedal koberec. Jeden koberec. Druhý koberec. Třetí koberec, to jsem nedal do koupelny. Tady potřebuji dát koberec velký. Jeden. A druhý. Tak, teď tu mám ty dva koberce, výborně. Jo, okna. Okna, okna. Okna ty normální, kde jsou? Tady. Přesně tohle okno mám doma. Tak. Tak, já mám tu tři okna. I když tohle okno to vůbec nemusí být. To může být tady. Tak. Tak. Tady. Jako kdyby to bylo takhle, tak je to přímo. A to je jedno. Škoda, že tu není i parapet. Tady. Vepředu. Zevnitř. Ten byl taky pěkný. No, to by nešlo, ale vypadalo takhle, vypadá hrozně. Jo, to je markýza. Jo, ty truhlíky. Takže. Červená. Červená. Kůž. Jo, tady zase vadí ta hadice. Červená. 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 A tady bude růžová v oknech. Tady bude žlutá v okně. V koupelně bude tady tento. Nic moc. Tak. Jo, to vypadá dobře. Takže. Šaty, věci, hračky, nějaké cenosti. Nástěnný průduch. Můžu umístit. Jenom tu stejně je umístěný, takže ten ničemu nevadí a vypadá to pěkně. Mohl bych umístit střechu, když už jsem v tom. Jo. Takže střecha bude jednoduchá. Prostě dám tady tuhle. Ty to snížím. Sakra, říkám, že to snížím. Jak to, že to nejde Co to je? Jo, už to zase blbne. Takže teď tady. Jo, počkat, tady ne. Tady bude tady tahle. Vypadá dobře. Jo. Jo, tohle vypadá fakt dobře. Takže. Tak. Komín. A tady ty střešní. Já ani nevím, jak se tomu říká česky. Ne, to není chrlič. Tak. Barvu baráku, tu už mám dávno vymyšlenou. To bude tady tahle. Ta cihlová, to vypadá fakt luxusně. Jo,
Tak to by bylo. Další oprava by byla, tak se zatím mějte a uvidíme se u dalšího videa.